Jestli je to tam špinavý, je to tvůj problém. No pak byla zavrcelá hnědá. Od hovna? No skáč, já už natáčím, a ne to. Ty když spadnu. Tak poběž za mnou, poběž za mnou. No jo, poběžím za tebou. Pojď, běž, pojď. Jdu. Uj, tam je to hnědé. Ty jsi teda statečná. Uj. Hej, tak se pojď podívat, tam jsou nějaké sračky, vidíš to? No, skočila do sraček. To je liští, ne? A hlína. To jsou listí na sračky. O, na utírání sraček. Jsi si tím jistá? Fuj, tu nejdu. No to bylo to, no? Tak počkej, to budu fotit. Na tom je hovno nebo? Hej, ty hovna snad lítaj. Tak mám tě natáčet? Já nevím. To je radši ne, to je nějaký... Tak dobře, já to vypnu. Já ti to pak pustím, jo? Ona Rychle, to je pak to přírody, rychle. Au, fuj.